Zdar. Zdravím vás s mojí novou károu, co jsem teďka pořídil, a to je Suzuki Swift, jak někteří z vás poznali nebo už vědí. Na co to mám a sám pořádně vlastně ani úplně nevím, je to takový, bylo to hlavně v hezkém stavu za dobrý peníze, takže je to takový, jak si někdo kupuje jako prostě Lego, jako nějaký Lego Technics jako za 5-10 tisíc, tak já jsem si koupil tohle. Tím aspoň můžu jezdit a nebude se na to prašit na poličce. S tím, že připadne mi, když jsem se díval tak nějaký díly nebo něco, tak to stojí, jo, prostě jak kdyby si člověk vybavoval RC auto, což je strašně vtipný. Takže je to vlastně 1.3 a 50 kW, což mi úplně stačí, protože to mám na ježdění maximálně po městě v okolí, ať nemusím tahat berzeto. Ale i tak je to jako velice hezký a zatím jako naprostá spokojenost. No ale mám to pár dní, jo, takže uvidíme. Ale nějaký příběh, co to mělo, ten pán, co to měl, tak byl jako strašně super, měl i super přístup, byl to třetí majitel, každý to měl tak 10 let, protože tohle je rok 98. To měl asi taky 12-13 let, takovej domácí kutil, takže všechno prostě, co šlo, tak nějak jako poladil, vyřešil, ukázal a byl z toho úplně strašně nešťastný, že to prodává a takový ten super příběh, že fakt mu to bylo jako líto, ale říkal, že už to jako nevyužije tolik, nebo že by si to ani nechal, ale spíš už do toho prostě nenastoupí pořádně. Je to na něho takový tvrdší, protože to má podvozek z GTIčka, že jako je to tvrdší, ale to jsou úplně všechny Swifty. Ale jsem začal prdel. A byl strašně super a ukázal mi strašně moc věcí, ještě jsem to viděl u garáží vlastně na těch nájezdech, takže to bylo jako super. Teď jsem to viděl i ze spod, že je to fakt jako hezký nezhnilý, protože u těchto aut je to taky podstatný, jestli to je zhnilý nebo není, protože je to prostě 30 let starý Japonco-Maďar, protože samozřejmě tohle má jenom japonský motor, zbytek je Maďar, protože některé karosérie se dělali Maďaři, někteří se dělali Japonci. Takže tohle je Maďaro-Japonec, ale kastle ze spod jako velice hezká, pán se o to fakt jako staral a i ti lidi, co předtím, co to měli, tak se o to starali. Takže za mě jako super. Díky kamarádovi Koblihovi, který mi to zavezl až domů, protože po té dálnici to bylo takový jako dost zajímavý, protože v tom dost fouká nad 90 km v hodině, se to moc jako nedá. Ale je s tím jako sranda a hlavně to váží kolik, asi 750 kg, možná ani ne, takže jako na těch 50 kg to celkem jako jede, pak se dával ještě třeba motor jako lepší 1.3, co už mělo stříkování, protože tohle je karbec a tam se dával, bylo nějakých 63 kW, což jako věřím, že tomu, že už to jako jede a pak už akorát GTIčka, ale ty byly, to už je nedostupný, to byla 78 kW a to stojí 250 tisíc ty auta pomalu. Ale za mě jako velice fajn kára, za ty prachy, super, no ale fakt pán to bylo takový, on mi něco vysvětloval, já jsem něco kontroloval na autě a poslouchal jsem ho a on úplně, ale dívejte se na mě, když vám to vysvětluju. Úplně jsem si připadl jako jeho syn nebo něco takového. No jako bylo to vtipný, dám ještě k tomu hromadu dílů, prostě filtr starý vzduchový ještě z roku 2004 s takovým tím starým nápisem Suzuki se starou cenovkou, no jako bylo to super, no. Takže jako zážitek dobrý, pán taky super. No jdeme se na to podívat trochu zvenku teda a povíme si co a jak, nějaký plány s tím a mrkneme na to. Tak to je ono, Suzuki Swift. Pak vlastně ještě byl Subaru Justy, bylo vlastně úplně stejná kastle, akorát to bylo 4x4, ale stejný motor, ale prakticky stejný auto. Takže tohle je Suzuki Swift, je to taková zlatá barva, která je taková zlatostříbrná, s tím, že podle mě to někdo drásal tempem nebo něčím, protože jako to jde vidět, i tady jsou takový stěkance prostě, že jako do toho stříbrna tady to jde vidět, nějaká nálepka, že tam je nějaká, co si nevím, oloupaný lak, ale jako hustý, že to přežil, ale on to moc nejde vidět, ale fakt jako dole, to není tmavší, to je fakt zlatý a tady je to stříbrný, tady to jde vidět ten přechod, takže ono i ten lesk je takovej na prd, takže podle mě to někdo bral klasicky tempem jako kdysi dávno, prostě malý rostomilý stěrač je strašně vtipný auto. Majitel tomu udělal takovej nový design, takový černý tady, no, takovou malbu, ale co už, no, takže ale je to strašně roztomilý. No menší je to než BRZ, fakt jako to není vysoký, jako když vezmu, že já mám, já nevím kolik, 180 cm a je mi to do půlky břicha mi to je, no, vtipný. Zezadu to vypadá takhle. Jo, tady zase vidíte ten zlatostříbrný přechod, protože tady
na to je stříbrné, teda na to je plast, takže na to se vyšisovalo rychlejš. Takže tady zase trošku tuning původního majitele. To vypadá tak jako všechno, ale za mě to vypadá jako velice, velice hezky. Takže má to střešní okno, tady jde vidět, jak je to snížený. I co se týče tak koroze, jo, tak prostě fakt jako je to strašně hezký, co se týče jako prahu, všechno celkově ze spod, jako on to moc nejde vidět, ale je to fakt s minimem koroze prakticky. Takže jo, má to střešní okno, což jsem jako čuměl, sice jako manuální, ale jako je tam. Tady jde krásně vidět ten přechod úplně stříbrná a zlatá. Nejvíc vtipný, prostě strašně vtipná kára. Už jsou s tím samozřejmě plány už jsou tam dát jiný kola, nějaký liťáky, protože ty plecháče jsou hnus, takže tam se dají liťáky, takže to uvidíme. Takový malý, jo, jinak jsou to 13, jo, prostě to 155 na 70 R13, takže úplně jako fancy pneumatika, která stojí asi pomalu jako 700, což je brutální a strašně vtipný na tady to auto. Brzdy taky, hej, nejlevnější brzdy, fakt nekecám, jsem to dal 160 korun, neříkám, že bych je tam dával, ale je to vtipný. A nevím, jestli to půjde vidět a dokonce tam někdo dal prostě jakoby rádoby prostě chlazení kotouče, jako normálně tomu nepochopíš. Prostě na Swifta, takže fakt jako racing tady. Dozadu určitě plánuju jako takovou tu stříčku, takový ten spoiler menší, aby to bylo jako hezčí, protože samozřejmě prostě ty spoilery vždycky trošku vypadají dobře, z nějakého taky GTIčka, to už je taky v plánu, a sportovní sedačky, protože, nebo jakoby sportovní, protože tady tyhle sedačky jsou takový jako obyč, s tím, že ty sportovní tak jsou vlastně v jednom kuse s tou hlavovou opěrkou a mají trošku vyšší vedení jako na zadek a boční, protože tady tohle je fakt úplně jako nic. Jinak výbavově je to strašně drsný, že to má jako moc výbavy. Jako má to vlastně okna v elektrice, obě dvě, a má to vlastně, to jsem nejvíc jako čuměl, má to jako cup holder, jo. Jako fakt, jako real cup holder, prostě je 100letý prach ještě. Rádio na kazety, takže budeme pouštět kazety. Pecka. Jinak jako tady úplně není moc jako co, no. Nejvíc mi dostalo, že ono to má, když se mrknete, tam chybí jedna cifra na tom počítadle kilometrů a já úplně říkám majitelovi, no jak to, že nesedí ten počet kilometrů, protože to bylo prostě nahoru a pak 99 000 a najednou 0 a já opět, co je, ty jste měli budíky nebo co se stalo? A on úplně, ne, to má jenom prostě do 99 999 a pak se to vynuluje a jede to znovu opět. To auto má nepřestane překvapovat. Je to fakt strašná sranda, jako díky tomu, že to má ten GTčkový podvozek, tak je to sice jako roztomile malý, ale takový ještě tvrdší, ale je s tím jako strašná sranda, jako i na ty kilowaty to za mě jako jede úplně jako peckově. A hlavně já jsem takový auto strašně chtěl, je takový fakt jako oldschoolový a já mám strašně rád takový prostě malinký projektíky, u kterých jde všechno prostě jednoduše vyřešit, udělat, díly prostě jsou na to dostupný, zhánět prostě ty díly a trošku si to vzhledově doladit a věřím, že to bude strašně hezce. Těším se na to. Fakt takový moje malý prostě jako Lego. Tohle je motor 1.3, 50 kW karburátor, jak už jsem říkal, ale taky prostě velice hezký, jde vidět, že se o to staral, takže to je prostě sranda. Jsou tady nějaký jako strašně zábavný zásahy typu chladič, kde to je, jo, úplně prej, no tam chladič nešel už se na originální, tak tam je ze Civica, já úplně OK, tam jde úplně dole vidět prostě kus, nevím, jestli vidíte, kus jako vodnářské trubky, nebo abych to řekl, nebo natopení, prostě takové té plastové obyč. Že to je, jo, že prostě spojený hadice prostě a hotovo, jako jo, protože ten chladič měl ty hadice trošku jinak, takže jako pohodinda. Tady prostě klasika, čokoládka, doufám, to nezhoří, ale jinak to vypadá jako zajímavě a velice hezce. A ještě v poslední řadě, co jsem chtěl, tak jo, nemá to posilovač, což je hustý, strašně, protože prostě je to paráda řídit něco zase bez posilovače. Protože stejně jsou malý kola, takže to je strašně vtipný, ale fakt u tohohle auta jedete a prostě já jsem se smál snad tak 40 km, co jsem s tím jel, tak jsem se prostě jenom smál, protože je strašně všechno vtipný, malý, ale fakt se to dobře řídí a baví mě to, na to, že taková malá prostě sranda, tak je to jako super. A hlavně jak to má, to mi strašně chybí u všech aut a to je lankový plyn, protože ty meziplyny jsou skvělý. To rychlejší a je to prostě pocitově daleko lepší a je to prostě hned. U elektronických plynů je tam to zpoždění a není to úplně ono. Lankovej je prostě vždycky trochu lepší a užijete si víc zábavu. Takže to je můj nový projektík, ale nějaká spíš jako nový jako Lego.
Takže to trošku dáme do pucu, možná to zkusím vzít leštičkou, uvidíme, co se stane z té stříbrné, to jako fakt jako nevím, jako až to třeba ještě jde zpátky jako získat do zlaté, ale mně se to líbí, to je takový chameleonový dvojbarevný lak, jak za to lidi platí 100 000, tak já to tady mám prostě stříbrno, zlato, jako je to zajímavý samozřejmě. Jo, a ještě to má elektrický zrcátka, což jako té výbavy fakt by člověk jako nepochopil, že tady tohle jako má tolik jako věcí, no. Ale je to taková jako malá srandovní hračka, co moc neváží, moc nejede, ale je s tím zábava, takže proč ne, no. A má to strašně zajímavou komunitu, taky ty Swifty hodně lidí s tím závodí, protože to váží jako prd, když tam má ty motory třeba těch 63 kW, tak to už celkem jako i jede. Takže uvidíme, co mě všechno ještě napadne a uvidíme, jak půjde zhánění dílů a co se na to všecko seženu, vymyslím a ještě možná zatmavit skla nechám, aby to trošku vypadalo, pak možná sportovní volant, protože tady není co airbagy nic, že jo, takže sportovní volant, odsvakávací nábu možná, pověsím si hezký volant na zrcátko, prostě bude to mít styl, taková malá hezká stylovka, protože když to člověk prostě tady ty věci umí a není úplně lopata, tak všecko je jednoduchý, takže díky za to, že jste koukli a tohle bylo takový lehký představení mého nového vozu. Tak jo, zatím čus.